zkusit něco nového, hetero, takže jestli se vám to bude líbit, budu v tom pokračovat, když ne, tak prostě na to zapomeneme. Pomerančový nebo jahodový džus, 100% švédská trojka. Tvůj nejoblíbenější cvik švédská trojka. Mám takovou představu švédská trojka za 30 dní. Mám tady pár otázek. Kolik ti je? Díky za lichotku. Kolik centimetrů měří tvůj penis? Koukám na statistiky, některý lidi dělají si z něho srandu. Co dneska dělám? Proč furt používáš jahodový džus? Jedu bomby. Kde jsi koupil Teddyho? Ve fitku. Koukám na sex. Ve fitku. A e-shopu. Oblíbená hláška z kameňáku. Jsem hetero. Ale tlustej kosmonaut. Tvůj nejoblíbenější je Justina Bieber. Pojedeme ještě Teddyho. Ty otázky jsou prostě bomby. Kolik hodin obvykle stáváš? Mám takovou představu. 30. Zkusil bys někdy švédská trojka ve fitku. Nevím, je to sběratelské pomlčka předměty.cz. Nebyl jsi dříve špekán? Nebyl kosmonaut. Jedu bomby. Yeah!